zdravíčko. Jak můžete slyšet, stále nemám svůj původní hlas, ale řekla jsem si, že chci natáčet. Nevím, jestli to není hrozný, ale s tím prostě nic neudělám. My dneska jedeme na wellnessku do Sobotína a já chraptím jako blázen. No, takže jedeme na wellnessku do Sobotína, jedeme tam na 3 noci, jedeme já, holky, mamka a užijeme si holčičí víkend. Takže, nebo víkend, prodloužený víkend. Tak jsem na to zvědavá, ještě jsme tam nikdy nebyli. Takže teďka jsme se dobalili, dali jsme si věci do auta a prčíme na výlet. Tak my už jsme na místě, já jsem vám cestu nenatáčela, protože jsem řídila, takže na to nebyl prostor. Holky nakonec obě usly v autě, takže cesta byla v pohodě. No a ještě jsem vám chtěla ukázat pokoj, je fakt strašně velký a je moc hezký, takže se nám tady zatím moc líbí. Máme tady teda 4-lůžkový pokoj se 4 postelema. Uvidíme, jak se tady poskládáme, postýlku my je používáme, takže ta je tam jenom tak na bok. A tam bude spát pravděpodobně Valinka, aby nespadla. Tady budu spát já s Vivi a tady asi mamka, ještě uvidíme. Ale je to tady strašně prostorný, strašně velký, už tady máme borčus. No a teďka jsme se akorát přezuli a půjdeme na kuliny. Půjdeme do herničky. A co je pro mě teda docela zjištění, je to, že tady je normálně sjezdovka. Tady se lyžuje, to jsem teda třeba vůbec nevěděla. Takže dá se tu i lyžovat. Je tady takový malý hřišťátko, ale venku prší, takže to není na teď úplně. Ale tady v této budově, v budově Josef, kde jsme my, tak je právě i fitko. Je tady i hernička. Viděla jsem nějaký badminton nebo něco takového, ne badminton, něco takového tam je, stolní tenis a nějaké jako aktivity různý. A pak jsou tady vedle v Sidonii je to wellnessko a ten bazén. Takže to vám postupně všechno ukážeme a teď jdeme teda na kuličky. Malinka tady má zatím herničku sama pro sebe, takže to je fajn. Tady dole se dokonce fakt hraje tenis, je tady velká tenisová hala, tak to jsem teda byla úplně v šoku. A je tady dokonce i sál, asi tady jsou nějaké skupinové cvičení. A nebo myslím si, že si sám můžete jít klidně i zacvičit. To je paráda. Takže uvidíme, jak já na tom budu s krkem a s rýmou, ale taky bych si možná šla pak některý den zacvičit a tam je ta velká tenisová hala dole. Takže parádička. Pak je tady tolik věcí, to jsem ani nečekala. Že tady toho bude tolik. Zabořená v kulinách. Dobré ráno, vypadám jak vypadám, protože dneska nám tady nesněží, ale škaredě prší. Takže měla jsem plnou paměť, takže dneska nám tady škaredě prší. Je to takový škaredý počasí, ale i tak jsme vyrazili trošku se projít. Mám tady na kočárku pláštěnku, máme deštník, Falinka tam někde chodí s deštníkem. No a já jdu za chvilku na masáž, tak se na to těším. Trošku si odpočinu na hodinkové masáži. Ale chtěla jsem říct, že tady to okolí je strašně krásný. Je to vlastně zámek a zámecká zahrada. Je tady i rybník, já vám to teďka všechno ukážu. Ale je to fakt moc pěkný. Zatím jsme tady moc spokojení. Je tady hrozně moc jako vyžití, jak pro děti, tak pro dospělí. Je tady ta posilka, ta hernička. Je tady vlastně moc dobrý jídlo i na polopenzi.
A ještě jsme vlastně, co jsme byli překvapení, se nám líbilo. Jo, je tady bowling a je tam taková malá diskotéka, tak to se Valince líbilo. A na bowling můžete vzít dokonce i děti, protože jsou tam nějaký odlehčený jako bowlingový koule, to jsem vůbec nevěděla, že to existuje. Takže možná dneska nebo zítra si zajdem na bowling. No a teď se tady teda trošku projdem, pak půjdeme asi na obídek a možná odpoledne na bazén. Jo, říkala, že to půjde. Tady máme dítě dole. Já vám ukážu skřítečka s dešníčkem. A už ty kapičky modré, dívej. Mně se to nějak rozmazává. Tak. No, tady je ten rybníček. Tam je ten svah. Tady pravděpodobně nějaká zámecká zahrada. Zámeček. A tam je ten náš, ten resort. Já to tady vůbec nedělám pro žádnou reklamu, nemám žádnou spolupráci. Chtěla jsem vám jenom vždycky takhle doporučit nějaké místo, protože já jsem taky ráda za doporučení pro děti. A tak jsem vám chtěla doporučit, že je to tady super. A je dobrý i to, to se nám třeba v Polsku moc nelíbilo, že když jsme chtěli na bazén nebo na jídlo, tak jsme museli chodit přes venek. Vždycky ty děti v zimě prostě navlíct, oblíct, zase vyslíct, prostě bylo to takový nepraktický. Takže tady máte takovou, jak kdyby spodní chodbu, podzemní, je to podzemní chodba, nebo je to normálně dole chodba, to je asi podzemní chodba. Podzemní chodbou normálně si jdete v županech na wellnessko a na bazén a i prostě na jídlo můžete takhle projít. Nevím, jak to mají ty ostatní domečky, my jsme v tom domečku Josef a tam je v podstatě všechno a projdeme průduchem do té... A tady chodili princezny. Projdeme do té Sidonie, do té hlavní tady budovy. Tady princezna. Malinka tady chodí jak princezna v zahradě. Tady se honili se zlatým míčkem. Jo. Jakože v létě to tady musí být super. No. Je to tady krásný. Proč odjezdíme v zimě? No protože nechceme letět daleko. Jdeme na bazén, máme všichni župánky, Valinka samozřejmě nechtěla, tak tam má svoje pončo, jinak to byl řev, takže začíme na bazoš. Spadne na nohy. Dobré poledne, my jsme se právě vypravili na oběd, ráno jsme, myslím, že jsem vám ráno natočila snídaní a potom jsme byli akorát v herničce a v tom sále si tak jako zatancovat a zablbnout, takže to už jsem vám nenatáčela, ale teďka jdeme teda na oběd, dáme si s mamkou jenom asi cezar salát nebo nějakou polivku, něco lehkého, protože pak jak máme vlastně tu polopenzi, tak máme tu večeři rautovou, takže se nebudeme nějak moc předspávat. Včera jsem si dala svíčkovou a byla jsem z toho jakási přejezená. Takže teď jdeme, holky jsme nakrmili doma, ty si dali polivečku, co jsme měli ze skleničky, ještě si třeba Valinka něco dá od nás a jdeme. Dneska je tady trošku líp, dneska už tak jako neprší. Je trošku hezčí počasí, takže jsme se ještě dopoledne vlastně stihli projít, protože holky vstávaly v 6 ráno, takže obě usly v kočárku v 9 hodin, takže to bylo super.
Tak já vám natočím pak to papání a odpoledne jdeme zase na bazén. Na zápku. Tady. Dámy a pánové, tak toto mám velké očekávání. Tam je i mak. Mak povidla. Vanilka. Boží. No. Zdravíčko, my už jsme zpátky doma. Já už mám konečně svůj hlas. Už konečně jsem zdravá. Jsem hrozně ráda, protože to bylo tentokrát jakýsi dlouhý. Takže já doufám, že už máme teďka zase na nějakou dobu klid. A já jsem byla včera u kadeřnice, takže to mám zase trošku takový čerstvější. Nechala jsem si udělat vlny, ale už to mám takový jako spadlý. No, dneska jsme byli dopoledne s kamarádkou se projít a s holkama, s dětma, byli jsme ještě na kafíčku. Teďka jsme doma, dali jsme si oběd a já od té doby, co jsme se přijeli, je tady jak po výbuchu, takže já musím nějak s dětma aspoň trošku zkusit uklidit, protože mě to prostě... Už jsem si na to jako samozřejmě trochu zvykla, jo? Že tady bývá takový nepořádek. A říkám to v každém videu. Ale... No, já bych prostě chtěla třeba jedno odpoledne, kdyby dala holky na hlídání a jenom uklízela celý byt, jakože pořádně, prostě pořádně všechno vytřít, vyčistit, vytřídit. No, to bych tam potřebovala třeba týden. Ne, ale... Docela se mi daří vytřídit některé věci, které jsem potřebovala udělat, takže ještě tady toho pár mám, ale potřebovala bych udělat takový ten deep clean, jak se říká. My tady teďka s holkama hrajeme v pokojičku. Valinka nakupuje, Vivinka tu má jahůdku. No a Vivi bude za chvilku spinkat a my si budeme s Valinkou hrát spolu. A no, uvidíme. Co budeme dneska ještě dělat, ale venku jsme byli celý dopoledne, takže dneska už budeme asi jenom doma. A tak nějak prostě si vymyslíme nějaký program.